Jen souzvuk lidských obyčejů zvedá se k nebesům a velebí dar života. Dalekosáhlá je moudrost, mocná je síla, z níž čerpá. Z ryzího pravdivost září, šlechetnost vzkvétá. Z mnohostí odstínů lidských země posetá. Vroucnost je ta, co zraje v člověka a důvěrně se dívá. Jaká krása tkví v obraze této skutečnosti, když mocná síla vznešenosti stéká k naší zemi. Napříč krajinami se rozlévá a mosty staví mezi všemi, kdo opravdově touží. Touží nalézt svou podstatu. Obohacovat se z břehů cizích bystřin, avšak vždy se odít do šatů rodných svého vnitrozemí. Tam venku mnohost u břehů skýtá velká bohatství, avšak jsou-li v křeči držena, bledne ti šat. Obohatit jej k plnosti a správnou mírou obohacovat jiné, neboť přemíra pálí, duch se ti pak vzdálí, naopak mlžné ticho tvého vnitrozemí rdousí brány do světa, kde krása v rukou tvého stínu může v jiných rukou jiné míry skalit duši zrak. Přijme-li je takto za své, vynořil se šedý mrak a zakryl světlo v zahradě. Ve vyhaslých souvislostech král se ztrácel na hradě, plačíc o pomoc. Nevstoupil do domu sedláka v ryzím šatě, nevyslechl rádce svého oděný v šlechetnost. Na pěšince mezi nimi spal a svíral v dlani marnivost. Kde podstata pramení? Kde je srdce člověka? Kde jsou cesty mezi nimi? Touha v duši odvěká. Sedlák nebo král? Přísnost nebo laskavost? V tisícerých obměnách? Ve vteřině života? Živoucnost.